Díl našeho povídání o 3D modelování v bude bude poněkud netradiční, protože si nebudeme povídat ani tak o tom modelování jako takovém, nebo o tom, jak ten model naprogramovat, ale spíš o tom, jak ho navrhnout tak, aby šel třeba i vyrobit, protože my z pravidla nechceme vyrobit jenom 3D model, ale chceme ho zhmotnit typicky metodou 3D tisku. Konkrétně bude řeč o tom, jak vytvářet modely tak, aby byly snadno a dobře tisknutelné na klasických FDM nebo chcete-li FFF tiskárnách, tedy těch, které tisknou z rozstaveného plastu. Pokud bychom navrhovali modely pro SLA tiskárny, tak tam ty požadavky jsou trošku jiné, ale na to asi nebudete zase používat typicky OpenSCAD. Pokud se týče modelování v OpenSCADu nebo 3D modelování jako takového, tak existují dva základní přístupy, které já jsem nazval aditivní a subtraktivní. Aditivní přístup vyplývá z toho, že většina objektů, které budete vytvářet, má nějaké stěny, které jsou v nějakém vzájemném vztahu a vy můžete ty stěny postupně vytvářet, odpovídající číškou, odpovídajícím způsobem je pozicovat a tak dále. To znamená, k tomu modelu přidáváte věci, které tam chcete. Subtraktivní přístup je, že vytvoříte nějaký základní vnější tvar, který objímá celý ten model, a potom z něj ubíráte, odečítáte věci, které tam nechcete, díry různých tvarů. Můžete si v zásadě v mnoha případech vybrat, který z těchto dvou přístupů budete chtít použít a od něj se potom odpíchnout. V praxi u složitějších modelů budete muset ty přístupy kombinovat, to znamená, většinou já postupuji tak, že začínám tím subtraktivním přístupem, to znamená, vytvořím si základní vnější tvár. Pak si z něj odečtu věci, které tam nechci. Vytvořím si v něm sbírku děr a potom tam třeba eventuálně přičtu uh, zase nějaké věci, které tam potřebuju a uh, které, mi, které, které mi tam chybí. Takže u složitějších modelů to jinak nejde, u jednodušších se většinou můžete vydat oběma směry a záleží na vás, čím jste víc mentálně kompatibilní. Další dobrá rada, která vám mohu dát, je používejte moduly. Základním principem programování jako vývoje, vývoje softwaru je, že se snažíme nějaký velký problém rozdělit na menší podproblémy a ty potom samostatně řešit a vzájemně skombinovat. To je alespoň z mého pohledu po 30 letech, které jsem strávil programování, esence toho, co programátor dělá. Dostanete nějaké zadání, které je nevyhnutelně obvykle velmi komplexní a je to složitý problém, který nedokážete si jen tak sednout a vyřešit ho z fleku. Takže ho rozdělíte na menší problémy, ještě menší problémy. Mezitím vám také dojde, že některé ty problémy mají nějaká hotová standardizovaná řešení, takže nemusíte nic vymýšlet, jenom to hotové standardizované řešení. Vezmete, plásnete ho tam, kde ho potřebujete a tak dále. Takže stejným způsobem uh, přistupujte k vytváření komplexních modelů. Uh, Rozdělte si to na jednotlivé části a uh, potom je skládejte dohromady. Často budete moci, budete-li rozdělovat ten modul, nebo budete rozdělovat ten model na více modulů, tak můžete ten modul potom použít opakovaně na různých místech. Typický příklad, když budete chtít vytvářet nějakou krabičku, která bude mít výčko, které se přišroubuje, budete pravděpodobně potřebovat udělat nějaké sofistikované, více či méně díry na šroubky, sloupky, do kterých se ty šroubky budou, budou šroubovat a podobně. No, tak si můžete udělat modul, který vám vygeneruje ten sloupek a všechny ty odpovídající věci, no a potom si ho napozicujete tam, kam ho potřebujete a máte hotovo. Nesnažte se rovnou umistovat všechny části toho modelu, komplexnější části, na finální místo. Je pravděpodobné, že s nimi možná budete muset hýbat, je Uh, užitečné, když to můžete dělat a hlavně je mnohem jednodušší si ty jednotlivé uh, submoduly, ty jednotlivé podčásti vždycky vygenerovat na originu a potom si je repozicovat tam, kde je chcete mít, než si držet v hlavě, kde to vlastně má být a od, co máte od čeho odečíst a tak dále. Takže doporučuji vždycky ty jednotlivé podčásti vytvářet na originu a potom, když jsou hotové, tak je přesunout tam, kde je chcete mít. Buďte konzistentní. Snažte se udržovat v tom kódu e, pořádek. Zase je to taková programátorská zásada. E, existuje takové tvrzení, že byste každý kód měli psát tak, jako kdybyste věděli, že ho po vás bude udržovat násilnický psychopat, který ví, kde bydlíte. Ono, je to dobré, že ten kód může číst někdo po vás a je dobré, aby mu rozuměl, ale ono, ten, kdo bude ten číst po vás, budete vy jenom o rok nebo o dva starší a budete si říkat, který blbec to napsal, protože jste se mezi tím jako naučili něco nového, už to dneska umíte udělat lépe. A takže snažte se, aby ten kód byl konzistentní a srozumitelný. Uh, stejná logika formátování, pojmenovávání proměnných a modulů a podobně. Uh, snažte se, aby to mělo nějakou vnitřní, vnitřní logiku a strukturální integritu. Pište komentáře, které vám říkají, co se v dané části toho modelu právě děje, protože když se na to podíváte za půl roku nebo za rok, tak už se v tom nevyznáte, přestože dneska vám to přijde křišťálově čisté. Komentáře vás nic nestojí, než pár úderů do klávesnice. Ten model nějak negativně neovlivňují, ne, nezabírají mnoho místa a nespomalují vykonávání toho modulu a podobně. Takže. Je používejte hojně a srozumitelně. Sjednoťte si směry. Zaveďte si nějakou vnitřní konzistenci v tom, co znamená nahoru, co je šířka, co je výška a podobně, protože mnohdy budete třeba vytvářet ten díl v nějakém směru a pak ho otočíte, a pak do něj ještě něco přidáte a podobně. A e, když si budete s těmi moduly různě točit, což budete, protože vám nic jiného nezbyde, tak e, potom nebude snadné odhadnout, co jste mysleli tou šířkou, když je to ve skutečnosti teďka osa Z, která je ve výchozím nastavení do výšky a podobně. Takže e, udělejte si to jakkoliv, dodržujte jakákoliv pravidla, ale dodržujte pokud možno vždycky stejná pravidla a minimálně tedy v jednom modelu stejná pravidla. Další varianta je, že vzdáte vyloženě jako co je šířka, co je výška a tak dále a budete, budete používat všude x, y, z, prostě size x, size y, size z a budete se vždycky otrocky držet toho, jak je zrovna orientovaná ta osa. Pokud to aspoň trochu zvládáte, pište ten kód v angličtině. Obecně zase je to programátorská zásada, že komentáře v kódu se píšou anglicky, názvy proměných se píšou anglicky a podobně. Bude to lepší, ten modul bude lépe srozumitelný pro víc lidí, protože česky se mluví akorát v České republice a to jenom někde. A e, zatímco když to napíšete anglicky, tak se dorozumíte s lidmi po celém světě, protože e, lidi, kteří se zabývají a tahle ta témata, tak většinou mají aspoň základní znalost angličtiny. Lepší je v tomto směru psát špatnou angličtinou než dobrou češtinou, protože špatné angličtině porozumí víc lidí než dobré češtině. Používejte proměny nebo chcete-li konstanty. Zase je to uh, věc z programování. Stará programátorská zásada praví, že existují pouze nuly a jedničky a na zbytek použijte konstanty. Ta zásada říká, že v kódu by se neměla vyskytovat vlastně žádná jiná číslice než nula nebo jednička. V OpenSkedu to není nutné brát tak úplně do slova, ale toho ducha byste měli dodržovat, protože když se potom podíváte uh, do toho kódu a uvidíte, že to někde posouváte o 37 mm nebo 37 jednotek, tak ne za půl roku, ale už za týden nebudete vidět, proč to posouváte zrovna o 37 a ne zrovna 42. Doporučuji si všechna čísla, všechny hodnoty deklarovat jako proměné, i když třeba jako úplně neočekáváte, že je budete měnit, ale je mnohem jednodušší, když si přečtěte výraz uh, uh, při, posuň to o šířku něčeho a tloušťku téhle té stěny a ještě o tohle to, než když si přečtete, že tam je hodnota 54 a nevíte, proč je tam zrovna 54, protože jste si sečetli nějaká čísla na kalkulačce. Já se občas tak jednou za půl roku dostanu do situace, kdy si říkám, tohle je věc, kterou vytisknu jednou, pak už nikdy, nikdy to nebudu muset parametrizovat, tak tam prostě ty hodnoty napíšu na tvrdo. Téměř vždycky se mi to vymstí, protože se do toho buď to musím hrabat, nebo se nakonec ukáže, že tu čtyřicítku tam píšu už po šestnáctý, protože to z nějakého důvodu je potřeba. Takže i jednoduché modely si parametrizujte, vyplatí se vám to v dlouhodobém horizontu. Pro opakované výpočty používejte pomocné proměne. Pokud máte nějaký rozměr, který jste vypočítali z jiných proměných, tak nepoužívejte ty též výrazy stále dokola a dokola, ale použijte pomocnou proměnou, do které si uložíte výsledek toho výpočtu a pak používejte opakovaně tenhle ten výsledek toho výpočtu. Protože to zase napomáhá jednak výkonu, ale ten vem čert o tom ještě bude řeč, ale hlavně srozumitelnosti toho kódu. Protože ve chvíli, kdy budete tutéž hodnotu počítat opakovaně, často třeba ten zápis bude vypadat i jinak, protože tam ty hodnoty uvedete v jiném pořadí, protože vám to zrovna jinak přijde na mysl, tak vám nedojde, že vlastně tenhle rozměr je stejný jako tenhle rozměr. Takže doporučuji používat proměné hojně, používat deskriptivní pojmenování, prostě vhodné názvy těch proměných ne x, a, b, c, f, N, ale prostě výška, šířka, vzdálenost, díry a tak dále ideálně tedy v angličtině. Použijete tu proměnou Fuge nebo String Fuge, zase napomáhá to s když si někde přičtete plus jedničku nebo, nebo, tak to ještě vám asi dojde, že to je ten Fuge, ale někdy budete přičítat třeba dvojku, protože potřebujete díru, která prochází celým předmětem a o jedničku, o ten Fuge vám vyčnívá na obou stranách a pak si budete říkat, kde se mi tam vzala ta dvojka a proč je tam zrovna dvojka a proč je to takhle a jo, takže ten Fuge si pojmenovávejte taky. Řešte nebo neřešte výkon? To je další taková typická programátorská otázka, jestli je lepší napsat kód dobře čitelný a srozumitelný, ale méně efektivní pro počítač, a nebo jestli se vykašlat na srozumitelnost pro člověka a nějak to nahekovat tak, aby to bylo výkonnější, ale méně srozumitelné. V případě OpenSkedu platí, že většinou ten model budete počítat jenom jednou nebo jenom několikrát. U klasického programování řešit výkon mývá někdy smysl, protože tam se ta operace vykonává pořád do kolečka pro mnoho uživatelů a ten ušetřený výkon má smysl, protože dokážete třeba obsloužit víc uživatelů. U toho skedu z pravidla, výkonové problémy neřešíte, protože ten model vyrendrujete jednou do STL, pak ho vytisknete, vypublikujete, možná tam budete mít několik iterací, ale nebudete ten model renderovat tisíckrát, vyrendrujete ho jednou nebo pětkrát. A pokud to budete dělat takhle málo často, tak je vám v podstatě jedno, jestli se bude renderovat o minutu kratší nebo minutu delší dobu. Samozřejmě jsou případy, kdy to význam má ten výkon řešit, ale v drtivé většině případů dejte přednost srozumitelnosti toho kódu, než nějaké jako jeho interní, interní, eleganci a efektivitě. Používejte spoustu proměných, ostatně vzhledem k tomu, jak je OpenSketch organizován, tak ono to stejně nebude zabírat moc pamětí, protože se to stejně vyhodnocuje funkcionálně. Takže, takže nebojte se toho srozumitelného kódu, že bude nějak pomalejší. Nicméně dejte si pozor na některé operace, zejména Minkovský, Offset a Hull, zejména 3D Hull, protože jsou to velice užitečné operace. V žádném případě neříkám, nepoužívejte tyhle ty operace. Naopak, používejte je, ale používejte je s rozumem. Uh, protože jsou strašně užitečné, ale taky jsou strašně výkonově náročné, zejména pokud jsou to složitější tvary. Pokud máte jeden čtverec a, a jedno kolečko, tak s nimi můžete dělat, co chcete a bude to rychlý. Ale pokud máte komplexnější tvary, zejména tedy, tedy třeba ten Hůl v 3D, tak vypočítat to pro velký počet segmentů může být výkonově dosti náročné. Existují-li Jednodušší varianty možná se vyplatí je používat. Například můj oblíbený obdélník se zaoblenými rohy můžete udělat jak pomocí Minkovského, tak pomocí offsetu, tak pomocí hulu. Nejjednodušší z hlediska počítače je udělat to pomocí hulu, protože se jedná o hul čtyřech koleček a jako nic víc se po vás nechce, takže je to poměrně jednoduché. Na druhou stranu, z hlediska Programátorského bude asi nejjednodušší použít minkovský transformaci, která je ale bezkonkurenčně výkonově nejnáročnější. Takže e, proto jsem třeba udělal tu knihovnu A2D, která byla řeč v jiném pokračování tohoto seriálu, e, která vám umožní třeba s těmi zaoblenými rohy pracovat výkonově nepříliš náročným způsobem.